Čau, vítám tě u dalšího videa. Tohle video bude o vztazích. Byly dva dotazy, že jsem teda zapomněl nebo vynechal, nebo že jsem vůbec nenatočil ještě nic o vztazích. Že když teda natáčím o osobním rozvoji, proč natáčím něco o vztahu, o vztazích, jak být ve vztahu spokojený, jak dát vztah dokupy, jak být harmonický vztah nebo něco na tohle téma, tak teda jsem se rozhodl, že teda natočím pár videí o vztazích, vezmu to tak nějak jako takový ten základ, natočím postupně, budu přidávat videí teda i o vztazích. Je pravda, že jsem teda o vztazích moc nenatáčel, teda spíš vůbec, ale psal jsem teda na vztahy články, které najdete v naší skupině facebookové nebo na naší facebookové stránce, tam občas je nějaký článek o vztazích, takže mám natáčet o vztazích, tady je slíbené video a budu do budoucna i další videa. Takže jdeme na to. I když teda ještě vsuvka, já jsem natáčel nedávno o sebelásce, o štěstí a řekl bych, že tyhle ty dvě témata se týkají taky i vztahu. Sebeláska minimálně základ prostě pro vztah k sobě a jaký máte vztah k sobě, takový budete mít vztah i s ostatními. Nezapomeňte na to. A jdeme na to. Tohle video ale bude vlastně taky takové sebeláska a štěstí ve vztahu. Jak sebeláska a štěstí ovlivňuje naše vztahy, jak to spolu souvisí a jak to vlastně je, jak to má vliv na nás a jaký my máme pak vliv na toho partnera nebo partner na nás. Takže sebeláska a štěstí ve vztahu. Takže jdeme na to. Dnešní doba je taková, kdy lidi hodně chtějí mít partnera, aby nebyli sami, nebo prostě chcou najít partnera, aby naplnil jejich potřeby. Hledáme prostě my u svých partnerů, u svých protějšků, hledáme to, co nám schází. Ať už je to láska, radost, štěstí, naše potřeby. A když už se dostaneme do vztahu se svým partnerem, tak to po něm vyžadujeme. Chceme, aby nás naplnil štěstí, aby nás naplnil radostí, láskou, aby naplnil naše potřeby. Ale doopravdy tohle je to blbost, je to omyl. Takhle to ve světě vlastně ani nefunguje. Tohle to byl jeden z hlavních důvodů, jak jsem se já dostal k osobnímu rozvoji, kdy moje vztahy vypadaly asi následovně, že jsem to vždycky vyžadoval po svých partnerkách, kdy jsem prostě hledal to štěstí. Já jsem vlastně od určité doby nebyl šťastný a snažil jsem se najít to štěstí v něčem, u něčeho, u někoho, ale nikdy jsem nebyl 100% šťastný, anebo ne určitou dobu, nikdy jsem neobjevil to, co mě baví, to, co mě naplňuje, tak jsem tím životem jenom proplouval. Ale o tomhle natočím jiné video, o mém příběhu nebo o našem s přítelkyní, jak jsme se dostali, jak já jsem se dostal k osobnímu rozvoji, tam je toho trošku víc, je to zajímavější o něco, ale sám mám ty zkušenosti, že jsem dřív taky byl takový, že jsem to hledal u svých protějšků, ale nikdy jsem to nenašel. Ono za vaše štěstí, za tvoje štěstí, za tvoji lásku, za tvoje potřeby nemůže nikdo jiný, jenom ty sám. Existuje jenom jediná osoba, která ti může dát všechno, co potřebuješ. A tou osobou si právě ty a jenom ty sám. To jenom ty můžeš sám sebe naplnit láskou, štěstím, radosti, naplnit se vlastní potřeby. Pokud to hledáme u partnera, nikdy nebudeme 100% šťastní, nikdy nedosáhneme 100% lásky a radosti, ani nebudeme 100% naplnění těma potřebama, které potřebujeme. A ještě to povede, je to trošku kontraproduktivní, protože čím víc my toho partnera budeme do toho tlačit, ať nám to dá, tím víc on bude se snažit dostávat, bude prostě couvat, bude proti nám, buď bude proti nám, to je teda jedna strana, a bude vznikat konflikty, hádky a problémy, anebo bude couvat, my na ně budeme tlačit a on se bude stahovat, až třeba nakonec ten vztah úplně bude zkrachuje a půjde do sraček, jo. Doopravdy takhle to funguje, takže pokud chcete po svém partnerovi, aby vás naplnil lásku, aby vám to dal najevo, aby vás začal milovat a abych vám ukázal, abyste čekáte, že budete šťastní v tom vztahu s ním, tak je to, nedělejte to. Opravdu takhle to nefunguje a sám to vím z vlastní zkušenosti a napálil jsem se několikrát, teďka už vím, jak to ve skutečnosti je. A nyní jsem šťastný, nyní jsem spokojený, prožívám radost, baví mě to, co dělám, jsem s přítelkyní a opravdu je to úplně jiný level, ale o tom zase jakoby trošku dopodrobná půjdeme asi v jiném videu, ale opravdu jedině ty sám můžeš naplnit své vlastní potřeby a naplnit se láskou. Ono, když si člověk představí sám sebe jako prázdný pohár, tak vy sami můžete naplnit ten svůj pohár láskou, radostí, štěstím, potřebama, spokojeností. Když vy ho naplníte,
tak potom začnete přetékat. Tím, že budete přetékat, budete začnete to vyzařovat, začnete to dávat ostatním, začnete dávat svému partnerovi a dál. A tím, že to začnete tu lásku a to štěstí a tu radost a tak dále, ty své potřeby začnete to dávat, tak lidi vám to budou vracet, takže tím pádem musíte přirozeně začít i dostávat. Takhle to funguje. Takže pokud máš problém s partnerem, s partnerkou, nebo že nikoho nemáš, jsi zrovna sám, nebo ti vztah nefunguje, zaměř se na sebe, na práci na sobě, protože jedině ty sám si tohle si to můžeš dát. To, co ti chybí, nehledej venku, hledej to uvnitř, ty to máš v sobě, ty si to můžeš dát sám. To znamená, to je o tom sebepoznání, poznat sám sebe, co mi chybí, aby dát si to. To je ta práce na sobě, to, jakým způsobem se my dostaneme, můžeme posouvat v tom životě a můžeme vidět ty změny velice rychle. Opravdu, pokud člověk na sobě intenzivně pracuje den co den a ví, co má dělat a opravdu jede a dělá prostě každý den několikrát, dělá třeba hodinu denně, pracuje na sobě, výsledky se vždycky dostaví. Minimálně po měsíci budete žasnout, kde jste byli před měsícem a jak na vás lidi reagují, jak sami sebe víc přijímáte, jak jste šťastnější, jak se více milujete. Nehledejte lásku, nehledejte štěstí u partnera, hledejte to v sobě, u sebe, dejte si to prvně vy sami, pak to začnete dávat partnerovi a on vám to bude vracet. Takže tolik ke vztahům a doufám, že se ti tohle video líbí, pokud jo, odebírej kanál, sdílej nebo dej like a těším se u dalšího videa. Měj se hezky, čau!